Čau, vítám vás u dnešního druhého dílu tady z naší nový Minecraft série a to je tady z našeho survivalu a minule jsem vám ve videu trochu lhal, což jsem udělal omylem a to jsem řekl, že nebudu hrát za kamerou, že se budeme snažit dělat všechno, že bych neměl natáčet za kamerou, ale trochu jsem hrál, tady máte nějaký sestřih. Stihl jsem proběhnout i okolí. Zjistil jsem, že tenhle ten biom s těmahle krásnýma stromama je tamhle tím směrem pár bloků. A tady jsem si stihl udělat nějaký místečko na dům, na který mám věci, to jsem nechtěl, na který mám věci tady v té truhle. A ten my si dneska postavíme. Tak jo, jdem si teda vzít tady, dělám to podle návodu a asi tak, no, takže vezmu takhle a jdeme na to. Zatím to nevypadá až tak špatně, vypadá to fakt docela
Je to takový bláznivý dům, ale vypadá to v pohodě. No, dobře, takže asi to máme hotový. Jakože nevypadá to tak špatně, mohlo by to vypadat samozřejmě i líp, ale myslím, že v pohodě, ještě to budeme muset teda vybavit, je to fakt malinký dům, tady ještě můžeme udělat takhle vevnitř, aby to bylo takhle krásně zarovnaný. Tak, krása, teď jsem přenesl teda všechny věci. No, takže takhle nějak to vypadá zvenku. Myslím, že docela v pohodě. Dům. A jako takhle, je to prostě dům, do kterého jdu. A prostě jdu se do něj vyspat, tady si vezmu ze začátku nějaký věci a prostě hotovo. Ale teď náš takový hlavní projekt, tak bude tady za tím domem. Nejspíš teda, nevím ještě, kde to úplně udělám. A to bude podzemní bejska, na tu se mega těším, ještě nemám vybranou teda. Tady bych ještě mohl natěžit nějaký stromy. Ale na tu se mega těším, chci, aby to byl jakoby kruh. Ale chci, aby to byl kruh s tím, že by bylo vidět jakoby, že by to nebyla tajná bejska. Bylo by to jako vidět, že tam je bejska. Bylo by to průhledný, jo. A to by se mi líbilo. Možná tady trochu přestěhujeme ty stromy. Takže teď skopem a to bude nejspíš asi vše z dnešního jako videa. Chtěl jsem, aby bylo trochu delší, nebo teda chtěl jsem, aby mělo nějakou výpovědní hodnotu, ale prostě stavěl jsem barák, no. Jako nebylo to nic extra, ale na tu bejsku už se mega těším. Jo, asi tak. Já teda asi v offscreenu tady vytěžím ještě nějaký stromy. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like. A jo, dneska jsme to stihli docela dost a těším se na příští díl, kdy budeme dělat base, podzemní baseku. Tak jo, a čau čau.